Prostřednictvím stromu splněných přání měli lidé možnost obdarovat děti z dětských domovů. Zástupci Českého červeného kříže navštívili domov v Dolní a Horní Čermné, kde dárky osobně předali. 100 dárků se předávalo v Dolní a Horní Čermné, zbylé pak v Žampachu, Podštejně a Anenské Studánce. Jsme moc rádi, že každoročně se nám daří splnit dětská přání, a to jenom díky prostřednictvím právě těch dárců, kteří ty dárky splní těm dětem. Zástupci Českého červeného kříže naaranžovali dárky pod stromeček a postupně si děti vyvolávali. Ty si dárek museli zasloužit. Některé byly zkoušené z českého jazyka, jiné zpívali, říkali básničky a jeden odvážlivec komunikoval v anglickém jazyce. Po rozdání se všechny vrhli na rozbalování. Dostala jsem hru cink, spoustu hygieny a prostě mám z toho radost. Mám z toho velkou radost, dostala jsem čistící kosmetiku, dostala jsem šampon, balzam a rozprašovač. Také jsem dostala sluchátka. Jakmile se děti v Horní Čermné shromáždily, nastal čas na další rozdávání. Já jsem dostala 2 trička a 1 baťoch a jsem hodně rád. Nejvíc mě potěšilo, že jsem dostala 200 v peněžence a lak. Vak značkovej, ponožky, sladkosti a kosmetiku. Dostal jsem sluchátka a antibakteriální ponožky, jsem z toho fakt nadšený. Já si říkám, že někdy před Vánoci je dobře, že se v lidech hne něco dobrého, ale nejvíc mě dojela věta v jednom přáníčku. Denisko, děkujeme za to, že jsme tě mohli obdarovat. Takhle je to správně. Pokud se někomu možnost obdarovat děti bez domova zalíbila, nemusí čekat až do dalších Vánoc. Kdyby někdo chtěl pomáhat dětem z dětských domovů i mimo Vánoce, stačí, když se do dětského domova ozve a cestu k té pomoci určitě společně najdeme. Dárci splnili veškeré dětské tužby, které se na stromech splněných přání nacházely. Celkem jich bylo 177.